Čau, tak všichni, to jsem já, Bohova. Dneska jsem v Ostravě v Hop Jumpu a zahrál bych s někým Game of Flip. Musím zavolat Marovi. Maré, dobrý. Čau Maro, kde jsi? Čau Vova, jsem v Hop Jumpu v Ostravě. Já taky, tak zahrajeme Game of Flip. Pravidla všichni znáte, jeden zadává, ten kdo splňuje, má na to dva pokusy. My jsme se s Vovou dohodli, že kdo z nás jakoby prohraje, tak tomu druhému musí koupit nějaký dobrý fast food. To je jakože trest. Jo. Ale to není zajímavé pro diváky. Pro mě jo, Tak jsme se dohodli na trestu, že vezmeme Coca-Colu, nacpeme do toho mentosky a musíme si teda do pusy a prostě to nechat vyšumět, jedlo. Hodíme kamenušky papír, kdo zadává první. Kamenušky papír. To znamená co? Dobře, já zadávám a vždycky musíš říct, co zadáváš. Zadávám full in back out. Prosím. Ej, já nevím, jestli to mám vzít. Dobře, asi započítám ti to. Dal jsi to. OK. No teď zadáváš ty. Aha, zadávám gyro backflip. Počkej, to se dělá backflip a potom vrut. Jo. Na konci. Třeba. OK. OK. Jo? Je to ono? Krásně. Teď zadávám já a mi napadlo, že bychom skočili front flip, jako jeden a půl front flipu do jamy z trampoliny. Já jsem se bál normálně. Nebole já, dámy a páni. Tak to je moc easy pro mě. Co myslíš? Krásně. Pokud byste měli zájem o můj merch, skills, tak tady máte odkaz a taky v popisku. OK, Maro, takže teď ti zadávám. Půjdeme backflipy po tady ty lajni až tam a zpátky sem. Backflipy. Jak se otočíš? Jak se otočíš? Uděláš půl vrutu, anebo jeden a půl. Dobře. Prostě musíš se otočit, ne? Kameraman malým spadl. První pokus minus. Prčítky. Tak nic, no. Tak máš písmeno. Mám písmeno. Yes. Tak já Vovovi zadám dost easy věc. Double backflip z tady toho vodního odrážedla. Fokka, ne? Je to měkký nebo moc? Je to tvrdé, Vova, nedělej to. Hodně? jo, fakt moc. Pánové, přebírám velení tohoto videa, už nejsme na Vovovém kanále, ale na mém kanále. Vova Vladimír Koldajev z Ruska se nám pokouší skočit double backflip, dvojité salto vzad. Opravdu. Dal bych to? Dámy a pánové, Vova se pokusil o backflip salto vzad. Na double backflip ovšem ještě nemá proporce a bude muset trénovat o něco víc, aby tohle to zvládnul. Já jdu trénovat. Takový malý výšky, ty jsi normální. No jo? Ne? Kámo, co ti mám na to říct? No, yes, tak ty mě tam skok. OK, já zadávám mimochodem, ne? Ne, ty zadávám. Ne, já zadávám. Tak já se přemyslím sem. A ještě jsem nevymyslel, co zadám, takže kdo poletí dál s frontflipem? Kdo poletí míň, tak má písmeno. Jo. Já poletím dál než ty, protože jsem vysoký. Co o tolik. Ale jsem lepší o tolik. No, tak já mám písmeno. Jo. Vova, zadám ti ještě jeden úkol, ten se netýká trampolín, aby to nebylo furt to stejné. Tak ti teďkom zadávám, jak se to jmenuje, Pimp 360.
Jak se dělá ten hluk? Tak jste z videa zhodnotili, že to bylo takové dopadnutí na stranu těla. Já mám ještě druhý pokus. A, přesně, má ještě druhý pokus, takže si ho teď bude vyčerpat. Uznáváš? Nebo ne? Necháme rozhodnout diváky. Co myslíš? Uznáme to Bobovi nebo ne? Tyjo, jako bylo to na ten bok dost. Takže? No. A nebo dostanu třetí pokus. Tak dáme třetí. Co? Takže co? Jo, uznáme ti to. Yes. Napadlo mi, že bych udělal triple full, protože nevím, jestli Mario to dá. Jako. Na zemi to dává, ale na trampolíně asi ne. Což je zajímavý paradox úplně. Já už jsem si to vylez, ale dáme na tom 3-6 backflip. Ty jsi to neustal. Tady mám elko. Tak já zadávám. No, tak mi napadá, že bych skočil front flip a hodil míček do koše přímo ve vzduchu. Musím počkat na míček. Dívejte, jak to dělá profik. Teď profik vám ukáže, jak se to dělá. A co se směješ? Počkej, já mám jenom jeden pokus, jo? Vlastně já zadávám uši, dobře. Počkej, já mám písmeno, jo? Hele, udělal bych front flip do cast flipu, ale říkám si, že Vova na to ještě nemá prostě ty proporce. Takže udělám jenom Konga a navažu ho do cast flipu. Já se bojím! Úplně buší srdce z toho. Teď já se dostávám do svého prostředí, do trikingu, já mu zadám switch to switch. No tady to. Minus pokus. Druhý pokus. Cítíš něco? Cítím ten třetí pokus, to ne, já tam cítím písmeno. Písmeno cítím. Gainer Fred na tamto. Tak to ne. Let's go. Ah. Oh. Jíčko. Dobře. Co si mi to zadal? Počkej, takže teď je finální, takže já musím něco zadat, co neumí. Co ty neumíš? Přeme dopředu. To neumím ani já. Ale já ti udělám přímět dopředu, jestli chceš. No, on to sám řekl. Všichni jsou svědci toho, že si to řekl. A ti svědci, že? No, tady jsou, vidíš, tady jsou svědci. Tak teď já mu zadám přímět na ty kladině, ona je taká úzká. Musíš to udělat stejně jako já. Jedna noha a druhá pěkně. Jak gymnastka. Čili jsme k úplnému závěru. Je to všechno nebo nic. Hej, počkej, tam je to ještě jedno. Můžu mít druhý pokus. Jakože jsem prohrál, jo? Hej, ještě, že to nebyl horse challenge. No, horse challenge bude brzy, nebojte. No, horse challenge se těšte a já se sedu napít koli. Já si neodpořený fast food. A few moments later. Mám tu čarovanou kapsu. Peněženku, to si beru. Mentos. Si beru. Počkej, ale jsi říkal kola, ale tohle je Pepsi. Na začátku trestu se říkal, že je kola. To jako myslíš, že najdeš kolu. Tak jsme zvolili Pepsi, jako škola nebyla k dostání. Tak půjde skupinka lidí, tak dej tam pryč, se předně postaví a začne si tam strkat mentosky do pepsiny. V tu chvíli to začne stříkat, zase to dopustí a kdo ví, kurma všudma tu vyleze. Tak teď jdu. Takže tahle se to dělá. Já jsem čekal, že to popolete z nosu, ale ne, nešlo. Myslíš, že to půjde ještě?
Už to nefunguje. To už nevíde. Po druhé ne. Musíme koupit novou kolu. Tak jsem splnil trest. Nejsi ani mokrý. Palí se trošku tím. Trošku se. Takže my jsme u konce videa, já se s vámi loučím. A těšte se na horší challenge. Čus. Těšte se, čau. Co? Horší challenge.